What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady po delší době opět s Popem. Čau Pope, jak to jde? What up, čus. Parádička, doufám, že to takhle zůstane, že se nám to... Nevím. Nepokazí. No, přesně tak. Máme tady skill test totiž, který má... Okej. Vůbec nic. Kámo, nebo rád. Dobře. Ještě jednou. Tak tenhle skill test má opravdu malý hodnocení. A prý to je challenge tak na 20 minut. A nejlepší score toho týpka je 15. Kámo. Jakože, jsem si říkal, no, tak jedu do kopce, no, jsou tam mezery a pak jenom, že, aha, ok. Dobře. Mirvis, no. No, teď jsem letěl rovně a nedoletěl jsem tam. Takže musíš lehce víc doprava. Já si myslím, že se možná musí couvat trochu na začátku, aby se dost rozjel, nebo ne? Jo, jsem to, ne, já jsem byl zas moc vpravo. Okej, okay, no. Tak tohle poměrně... Tohle je poměrně složitý, co si budem? To je docela záludný, no, co si budem? Kámo, já dotýkám se jenom levým kolem. Nebo jakože jenom jedním kolem. Jo, já pravím před ním, no, přesně. Možná zkusím couvnout, tyjo. Mhm. Dobrý. Jedem. Pojď. Zas prostě jenom dvě kola. Kámo, co jsme si to vzali za sousto, můžeš mi to říct? Hele, já si couvnu. Jo, koukám, že... Chápu, synchronizujem. Prosím. Jasně, předětně. Co to bylo? Okej. <Okay. laughs> Tady je důležitý být vyrovnaný, jako... Nebo jako vyrovnaný, srovnaný, prostě, chápeš? Hele, ono asi se nemusíš razit, že je víc, protože ono tě to stejně boostne na ten max speed, ne? Nebo ne? Kámo, to přece není možný. To není možný tohle. Dáme si tu jednodušší, víš jak. Dáme si tu jednodušší a to, bum, tohle je to jednodušší. Ne, asi přesně. No, musíš trošku víc doprava, podle mě. Jo, musíš trochu doprava. Já už jsem jako skoro byl. Ale, jako takhle, ten zbytek už zatím není těžký. Tam prostě se musíš trefit do trubky, vyjet nahoru, ne, když my to nevidíme, no. No, kamo, jako je to ale, trubka, víš ale co, vyčekuj to. Si prostě jako tak kamo, maličký mám to, odpočet, jako fakt. Mě to odrazilo divně úplně pryč. Počkej, ono to nebude o tom jenom tam přistát, ale o tom udržet se tam, protože no, tam dopadneš. No to je jasný, to víme celou dobu, popcorne. Teď jsem to trefil čelně třeba, jo? Okej, teď podle mě mám dobrý spěr, Jo, viděl jsem tam ten směr. Kamo, ale to byl dobrý směr, já jsem to cítil. Prostě, už jsem tam měl v obě přední kola, to je posun podle mě. Taky dobrý. Hele. Já se rozjedu, jo? Já kamo, nevím, kamo. Já prostě... Jo, já jsem tam byl, kamo, a vyletěl jsem z toho. Viděl jsi to? Ne, já jsem vzal na startu. Víš, že jsem skončil? Tam, jak se to rozšiřuje, tak tam jsem bouchnul do toho. Ale jinak jsem tam byl. A kamo, jinak jsem tam, rovně? Jako já jsem měl rovně, nechytil jsem smyk nic, já jsem prostě moc ťuknul. Jo, tam... jsem dobře. Ne, co si děláš, prdel? Co se stalo? Kámo. Já jsem viděl teď, jak se vyvíjí. Ta roura není plná. Cože? Já myslím, že budu jezdit prostě furt dokola kolem té roury, ale ono přesně na druhé straně té roury je díra, takže ty musíš úplně přesně nahoru a pak tam je mezera, kterou můžeš vyjet jakoby dál. Kámo, co je tohle za mapu? Hele, ono, když se převážíš dozadu, jakoby pětkou, a pak dopředu osmičkou, tak tě to jako boostne víc dopředu. Jo. Ne! Jo, vidím, kámo, boostne tě to, ale nevím, jestli to je k něčemu dobrý. Teď se mi to zrovna nepovedlo, jo. No, takže... 6 minut, 6,5, jsme na začátku. Kdyby tam na konci byla třeba aspoň rovnačka nebo něco, která by tě, ne že tě to rozhodí do toho úhlu, ale jenom prostě, aby si letěl správným tím jenom. To je prostě, kámo, to nejde. Nebo jako jde, ale chápeš. Je to mega hard. Že ono jak to skáče po těch mezerách. Právě ty to nemůžeš už tam to... vyrovnávat. Ty musíš být takoby,
Směr musíš mít prostě vychytaný už předtím. Jo. Jinak jako čau, ahoj. A co když se rozjedeš jako extrémně, že by si dopadl až na ten velký wallride, to nepůjde? Jo, to je ten směr. Tohle byla moje chyba. A ne! Tady kdybych chtěl milimetr doprava jenom! Yes, to je ten směr. To je ten, yes, pěkně! A musíš rychle nahoru. Ne, what the fuck, ne, jakož takhle nahoru! Ty musíš jít 90 stupňů nahoru! Jo, to, je, to by si stalo to, že si vylít, že jo? Jo. Kámo, co to je za mapu? To je prostě celý jenom o tom, podle mě, jak máš tady ty skákanky, tak jo. Na těch už jako se nehejbat, protože jak se hejbeš, tak jako seš rozhejbanej, no. Jo, kámo, počkej, pojď se tady podívat ze spodu na tu trubku. Ty tam najedeš a musíš vjet extrémně navrch a až navrchu je propojená. Tak jako kdybych to věděl, když jsem tam naskočil, tak jako bych byl asi šťastnější člověk. Jo, až takhle hodně, jo. No. A co když pak vyletíš prostě horem, že to nestihneš strhnout zase o 90 No, tak to už je tvůj problém, že jo? Jo, tohle se vypadá jako stream mapa víc než videomapa. Jo, to je hodně stream mapa. Diváci, víte, já dělám streamy. OK, dělám streamy skoro každý den. OK, skoro každý den, jakože dost pravděpodobně třeba dneska bude stream. Stavte se na něj. Bude od 17:00. To je zrovna, kámo, přičítám, že by zrovna skočily hvězdičky a není to zvukový efekt ve videu. Stavte se. Bude v 17:00. Zahrajeme si tady tu super těžkou mapu a my si jdeme dát s popcornem něco lehčího. Ahoj bože, tak první mapa se nám úplně nepodařila, ale doufám, že s tou druhou budeme mít větší štěstí. Tak, no, proč nic nevidím? Jsi v textuře? Jo, dobrý, už vidím. Jsem v tunelu. A, dobrý, počkat, každý jsme na jedné straně. Yes, to je úplně okay. Rallycross! OK, víš, takže Rallycross. Ten... Jo, prostě duel. No tak jedem. Jo, já jsem dal špatnej. OK. Jo, wow, wow, to je kamo wallride, jo. Už to chápu. Už to chápu, ty jsi nel... O ne. Já to asi nechápu. Já prostě jdu wallride. A mě to respavnulo špatně? Ne. Jezdím furt dokola, co mám dělat? Ne. Já jsem měl skočit do checkpointu. Kámo, ta ale... mapa je rozbitá. Jak to? Kámo, mě to nechce respavnout na správném místě, mě to respavnuje do zdi. Kamo, směre papy, já jsem buglej, jsem normálně v textuře, mě to nejde. Máme dneska štěstí na ty mapy, druhá mapa, neúspěšná. Tak jo, doufejme, že tahle mapa už bude fungovat a v pohodě si zahrajeme, protože ten minulý skill test nebylo to dobrý. Zase Rocket Voltic. Je to Rocket Voltic, ale tak snad se ho nebojíš, ne Pope? No já to nějak nemám rád, mě přijde. Nemáš? Takový. Jako je tady důležitý mid-air control, ok? Fakt důležitý okay. Mid-air control. Líbí se mi by the way barva tvýho auta, je taková elegantní. Dík. Tak jo, jdeme na to. Takový head start. Tak kdo první? Já. Ok, tak běž. Okay. Co? Počkej. Počkej, co? Co ti jde? Kamo, yes, já jsem to dal! Počkej, děláš si srandu. Já jsem vyletěl někam úplně pryč a nevěděl jsem absolutně, co udělat. Kamo, přiznám, že jakoby tohle to byl možná největší luck mýho života. Kamo, tak tohle to bylo hustý. Počkej, ty se... Jo, jasný, já se musím nějak nasměrovat. Já jsem špatně nasměrovaný. Ne, přesně na druhou stranu. Kámo, tom... ono takhle, hele, já ti poradím. Jak budeš výjíždět na ten první skokánek, nalep se na tu zeď pravou, aby si ji škrábal a ono ti to pak nasměruje plus minus samo a bouchne tě to, a neděje žádný mid-air control. Ono ti to bouchne o nějaký předmět a pak je to plus minus nasměruje správně a ty jenom zmáčneš Ečko. Jo, aha. A jakoby potom, co zmáčneš to Ečko, jak už se musíš nasměrovat teda, nebo těsně předtím. No mě to bouchne o předmět, letím vzduchem. No. A tam už se musím nasměrovat ve vzduchu, ne? No, no jasně, ale... No, jako jo, ale zároveň ne moc. Ne!
Já jsem trefil. Já teď jsem tě vůbec neviděl. Já jsem trefil totiž tu trubku. Ze zhora jsem na ní spadnul kousek předkem a mě to udělalo flip. OK, ale chápeš ten point. Jo, chápu, jo. Že jako musíš jít, hele, tak já se tady zatím jenom podívám, co se tu děje. Kam, tahle mapa má 70% hodnocení, to nemůže být těžký. Teď to budu mít. Jsi asi udělal něco špatně? Dobrý, já se vracím za tebou, že to je hustý, kámo, to byl extra satisfying pocit, když jsem to dal. Ale kámo, nevím, co tady. Co? Do ty zatáčky, jak jsem tam počkat, co? Aha! OK. Už jsem to udělal taky, kámo, tak to jsem nepochopil vůbec, jakým způsobem se povedlo. Aha, já jsem první, já jsem tě předjel. Jo. To bylo nejvíc hustý do té zatáčky. Kámo, jak to normálně zatočilo a ten jako proud, to je hustý. Shit, tady jsou přerušovaný wallridy. OK, dobrý. Tam stačí boost. Jo, Johnson mi nestačí. Kámo. Tak to je hustá mapa. Dobrý, jsem tam, mám to. Cítím se klaustrofobně. Hodně. Klaustrofobicky? Ano, to je to slovo. Já jsem tam nedoletěl, já neměl boost. Ale pochopíš, o čem mluvím. Kamo, what the fuck? Proč jsem tady zavřenej? Kam mám jet? Jo, to je ono, Kam mám jet, co se děje? Já nic nevidím, nevím, co se děje. Přisám, že nevím, co se děje. Ne, prosím! Jako tam, jak ses chtěl trefit do té trubky a netrefil ses. Jo, přesně tam jsem se netrefil. OK, tak jsme spadli zpět na úplně stejné části, je to dobrý. OK, tohle je dobrý. Tady ty přeskokový wallridy už jsou celkem v klidu. Hrál jsou už těžší věci. Dobrý. Ne. Kam jsem to odletěl? Tady bych chtěl někde zatočit, dobrý, jedu. Jedu. Ty tam musíš letět takový vzhůru nohama. A nasměrovat se lehce tak, že ti vyjde ten boost, pak vyskočíš z té roury. Dobrý, dal jsem to! Máš to? Jo! Wow, okay. Já jsem se tam totiž otočil na kola, aby se mi to líp jako zatáčelo. Jakože normálně ve vzduchu se flipneš, aby se nebyl vzhůru nohama, ale nohama dolů. Okej, řekni, až se budeš blížit, já tě spektátuju. Teď! Ukáž. Kaš, čekám na to, jedeš dobře, ne, jedeš jsi... dobře, ne, vedle, pope, vedle, kousek vedle. Já bych chtěl, aby mi zůstal ve vzduchu ještě boost jeden, pro záchranu. Já jsem to předtím nějak docílil, ale nevím, jak jsem mi to povedlo. Jo, to já taky nevím, jak se dělá upřímně. Dobrý. Ne! To bylo úplně špatně, Popcorne, hele, já ti to klidně ukážu, kámo, já se tam normálně vrátím a... Já to zvládnu. Tak pojď, Pope, věřím ti. Už se tady dřu, už jedu. Věřím. Pojď. Ne! Co? Vedle, Pope. Když jsem vzhůru nohama, tak osmičkou jdu nahoru. To je strašně těžký, jako přemoc ten svůj mozek, že jo, aby si dokázal uvažovat vzhůru nohama, to je prostě... Jo, jako třeba u letadla mi to nedělá problém, že jo? U toho auta, to nějak prostě nevím. Hele, já se tady zatím jenom podívám, co se děje dál, OK. Yes, já to zatím jenom to zkontroluju. OK, tady zase nějaký rozhoz, dobrý. Jo, tady tě můžu, kámo, krásně sledovat, nice. A zatím si kopat do míče. Bum. Yes, kámo, vidím jak jedeš. Nice! Úplně natěsno. Moc pěkně. Hele, tady to je easy, tady stačí projet tou podkovou, nebo tím magnetem, nebo co to je. Tak. Okay, jedu. A na konci se nechat rozhodit. Tady zpomalovačka. Nevyletěl jsi tam, že jo? To nejde, Pope. Tam nejde vypadnout. Možná jsem si kliknul na Ečko v zatáčce. Jo, takhle, no tak to jo, samozřejmě. Dobrý, kámo, tady je další prolítávání trubkou. Okej. Okay. Už se lepím na zítku. Kámo, tak tenhle skok. Okej, hodně hustý, hodně promakaný. Co když zničím svoje kola? Normálně jako pojedu s propíchlejma, to asi nedám, co? Ale máme čas, čekáme na popcorn a jdem to zkusit, jdeme si propíchnout naše kola! Co se to tady sakra děje? Mě ten kruh prostě zasekává, já vím, jak jsem to udělal předtím, tak to bylo úplně EZ, a teď mě ten kruh na mé zasekává. Kámo, proč moje postavička tancuje, WTF?
Cože? Jo, kámo, moje postava tancuje. Wow. Hele, já jsem si schválně kvůli tomu píchnul kola, okay, abych to měl těžší. A jedu se podívat na další část. Tam se stačí prostě nalepit úplně na zeď a ono ti to samo rozhodí. Já jsem vzal checkpoint omylem, hej, okay, nice. Ale já jedu s propichlýma kolama, aby si měl šanci nějako v klídečku dojet, okej? Okay? Dobře, dobře. Já už jedu teďko do kopce. Kámo, ne! Já nemám... Nemáš dobrý. Grip, ale už nemáš ani kola. Nemám grip, nemám kola. Tak jako ono to je těžký, no, když jako kola dělají grip. Jo, kámo, tady budeš mít úplně takový epický přistání. Počkám. Čus! Yes! Jsem tu. Wow, dobrý, já jsem tady trošku půsnul. Tak, vám si buď do podkovy. Okay, kam teď? Já se netrefím do té brány! Jo, dobrý. Okej, okay, tamhle dolů, chápu. Teď, myslíš, že jsem nasměru? Ty už jsem měl moc dolů. Yes, mám to. Já jsem se nasměroval ve vzduchu a úplně krásně to Okej. Okay. Myslíš, že mi tohle vyjde? Yes! Nice, to je mega hustý to, co tam bude teď. Okej, okay, dobrý, jdu to zkusit. Počkat, co? Ne, ty jsi to nedal. Kámo, já vůbec... jsem... Jenom drž dopředu, hej. A ono tě to tam jako otočí správně, jo. Počkat! Cože? Mega dobrý. Okay. Pěkná mapa, jako. Je, hodně dobrá. No zpátku... Já jsem tě chtěl nechat vyhrát. A nakonec jsem finishnul první. To nevadí. Hele, ale pěkná mapa. Ta byla příjemná. Takováhle mapa byla na nás možná až moc jednoduchá, ale my si to vynahradíme příště, až si zahrajeme nějakou složitější. Díky moc, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když tam dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau! Okay, balknu. Ahoj. Pěkně. Já jsem se zrovna napil, já myslím, že to bude další ten konec. Nice.